věřím, že pokud někdo sleduje Dobré ráno delší dobu, tak dokáže rozpoznat ty rozdíly mezi fikcí v seriálu a realitou v Dobrém ránu. Doufám. Ta liška nám neutekla ze studia. Marcelko, co to je? Liška. Marcelo, Marcelko! Odveďte, co jsme kancelář, odveďte, co jsme kanceláře! Marcelo, Marcelko! Marcelko! Půjdem! Pardon? Naschledanou! Sonja nefetuje. Já se omlouvám. Máte to na nose, všichni! Já nechodím a neděsím své kolegyně nahotou. Takže, máme tu mykologa Václava Koplíčka. A připomínám, žádný chlastání. Režisér nepije. Nikdo s nikým nespí. Myslíš si, že je mu 20? Mirek je exemplární veřejnoprávní prcal. Ať zkusí ty rozdíly mezi skutečným Dobrým ránem a seriálem Dobré ráno Brno najít sami. Ale jedno máme společné, že v zákulisí je sranda. Hodně. Dobré ráno. Dobré ráno.